hrozně neradi. Samozřejmě by se nikdy nic nestalo, my jsme hodně opatrní, ale hrozně neradi bychom museli nějakou malou ratolest třeba vyhánět odsud z toho placu. Takže prosím, nestupujte zhruba tak za ten kabel, jak je tady natažený na tom štěrku před páckem. Moc děkuju. Víte, už na předchozích svátcích Lugnasad nebo Beltane jsme se nacházeli v mýtických dobách na Irském ostrově. A nacházíme se tady i nyní. Jsme v Irsku, které je pokryté mlhou a vládnou mu keltští králové a krajinou procházejí údatní bojovníci. V těch mýtických dobách měla snad každá země hrdinu, který putoval po rozličných cizích krajích. A v Irsku byl tím hrdinou princ Ceithach. O nádherných a strašlivých místech, která při své cestě navštívil, vyprávějí jiné příběhy. My ho teď ale sledujeme v situaci, kdy připlul na jeden skalnatý ostrov, kde osaměle žila bojovnice Aoife. Ceithach Aoife požádal o přístřeší a ona jej u svého ohně pohostila velmi štědře. Pověděla mu ale, že zde není bezpečí. Asi je tady na tom ostrově nějaká špatná magie, přesunu možná trošku blíž, aby se to nevypadalo kvůli tomu. Dobře. Ceithach požádal Aoife o přístřeší a Aoife ji u svého ohně pohostila. Pověděla mu ale, že zde není bezpečné, protože každý den na jejich dům útočila horda nestvůrů usilujících o jejich život. Aoife byla na neustálou hrozbu útoku zvutá, ale Ceithach byl příliš unavený z dlouhé cesty a nechal se zaskočit. Až příliš pozdě si uvědomil, že to, co slyší, není hluk moře, ale řev zběsilých útočníků. První plně zvítězili. Tomuhle tu čelíš každý den, ptal se ohromeně. Aoife pokrčila rameny a odebrala se ke spánku, jako by se nic nedělo. Ceithach ji následoval. Noci proběhl klidně, ale další útok na sebe nenechal dlouho čekat. Ceithach se ráno probudili, ale ještě neodbylo ani poledne, když se na dům opět vyřítila horda útočníků.
Kejtach vítězili i proti druhé vlně. Kejtachovi ale přišlo divné, že bojuje proti těm samým tvorům, proti kterým bojoval i včera. Vycítil v tom svou magii a rozhodl se, že bude v noci z úkrytu pozorovat bojiště. Kejtach už pochopil, co nestvůry v noci oživuje. A myslím, že vy jste už na to přišli taky. Za touto každodenní pohromou stála čarodějnice, která vždycky nenápadně postávala na okraji bojiště. Kejtach o tom pověděl Ife a společně se domluvili, že dnešní třetí vlnu nestvůr zlikvidují co nejrychleji a probíjí se k čarodějnici dřív, než stihne zareagovat. Brzy se opět ozval řev útočníků. Nevzdat se svého života lacino. Čarodějnici jí magický amulet a předal Ife, která ho tak štědře pohostila vládu nad ostrovem. Se poté rozloučili a Kejtach z ostrova odplouval. Přístupným dálkám myslel na to, že čarodějnice, Ife, všechny nestvůry bojovaly velmi statečně a my doufáme, že se jich báli vše. Bylo i vám. Dámy a pánové, bojovníci Akademie rytířských umění a filmové agentury Argo.